Ahoj, pokud stále hledáte kvalitní vlasové produkty, které vám po umytí vlasy zanechají hydratované a vyživené, ale také neobsahují žádné silikony, parabeny a další škodlivé složky, tak jste tady správně a sledujte dál. Chci vám představit několik produktů od značky Affinage z řady Kitoko, které také používám a mohu jen potvrdit jejich kvalitu a doporučit všem těm, co touží po zdravých vlasech tak jako já. Po používání tohoto šampónu a balzámu Hydro Review pro poškozené a suché vlasy se moje vlasy začaly zregenerovávat a získaly zpět svoji jemnost a lesk. Poté, co už jsem nějakou dobu používala produkty z této řady pro suché vlasy, jsem chtěla, aby moje vlasy byly objemnější, ale stále hydratované. Tak mi byla doporučena řada Volume Enhance, a to šampón a bezoplachový kondicionér. Od té doby, co používám tuto řadu, mým vlasům objem nechybí. Důležitá je také péče po umytí vlasů. A proto vám chci doporučit olejček na konečky vlasů, který nejen obsahuje vysoké procento arganového a karité oleje, ale i vitaminy A a E. Stačí aplikovat pár kapek po umytí na ručníkem osušené vlasy. Tento produkt bych chtěla doporučit všem těm, kteří svoje vlasy vystavují dennodenně teplu od žehličky či fénování, a to ochranu před teplem a UV záření. Kvalitní vlasová péče je přece základ zdravých a krásných vlasů, tak se snažme ji nezanedbat. Mějte se hezky, ahoj!